Všem vojákům a vojákyním vše nejlepší ke dni, kdy Československá armáda přísahla poprvé a tento odkaz drží dodnes. Vojákům armády České republiky přeji jen vše dobré u příležitosti Dne uzbrojených sil. Díky za váš profesionální přístup, ochotu pomáhat i velké srdce, které jste prokázali při poskytování péče lidem s Alzheimerovou chorobou. Jste vážně výborní. Tak v tento významný den, Den ozbrojených sil, vám přeji mnoho úspěchů, zdaru. Ke dni ozbrojených sil bych chtěl armádě České republiky pogratulovat k tomu, že podle průzkumu veřejného mínění se těší 70% podpoře občanů naší republiky. To je úplně fantastické číslo, obrovský kredit a já jsem velmi hrdý na to, že armáda takového výsledku dosáhla. Vojáci a vojákyně, zdravím vás z Kábulu. Velice rád vzpomínám na dobu, kdy jsem s vámi sloužil. Buďte i nadále spolehlivými obránci své země, doma i v zahraničí. A vždy se v pořádku vraťte ke svým rodinám a blízkým. Přeji vám vše dobré. Všem vojákům přeju všechno nejlepší ke dni ozbrojených sil a zároveň bych moc rád poděkoval armádě České republiky za vynikající spolupráci a skvělou podporu všem sportovcům, které se nám dostává prostřednictvím armádního sportovního centra Dukla. Jsme hrdí na to, že jsme vaší součástí. Dobrý den, tímto bych chtěl armádu České republiky pozdravit z afrického Bamaka, z Mali. A je mi čest spolupracovat v této zemi. Já jsem na své 7. diplomatické misi, ale je to tady úplně poprvé, kdy jsem v tak blízké interakci s českou armádou a myslím, že je to pro dobro celé České republiky a já jsem na to opravdu hrdý. I want to wish Czech soldiers, no matter where you are in the world, a very happy Armed Forces Day. And I'd like to say that you're great allies and it has been an honor and privilege for me to work with Czech soldiers here in Latvia. Thank you. Dobrý den. Je mi ctí, že vás při oslavách Dne ozbrojených sil České republiky mohu pozdravit jménem všech občanů Šumvaldu a Břevence a poděkovat vám za pomoc, kterou jste nám po povodní poskytli. Děkuji a přeji všechno nejlepší a hodně štěstí. Přeji armádě České republiky všechno nejlepší k svému svátku. A jsem velice rád, že spolupracuji s ní už víc než 7 let a velice úspěšně. Děkuji za její přítomnost v Republice Mali. Blahopřeji k vašemu svátku. Je na vás spolehnutí. Jste profesionálové. Congratulations to your special day. You are a great ally. Many thanks for your hospitality and cooperation. We really appreciate it. Tak my dobrovolní vojáci jsme za války a v povolání se vždy řídili heslem. Úkol musí být splněn.